Dobré. Budem po těch dvou týpkách teďka. Budou tam teďka dva. Dva vizionáři a Juliana tam budou, na to jsem hrozně zvědavý. Jdem to zkusit, jsem na to zvědavý. Lidi, asi se teďka nebudem zdržovat na té mapě. A zkusíme to hnedka proběhnout na tu oslavu a vystřílet to. Protože tak za hodinku bych to měl zabalit. Já se ještě musím umýt. A večer přijde přítelkyně. Budem koukat na seriál novej. Tak jsem zvědavý. Určitě tady bude Juliana. Podle mě půjde hnedka. If y'all could get in the same room early enough, it would really free up my afternoon. I could grab some lunch, do some sightseeing. Yeah, I'd love to help, but do you really think you'd survive against all of us at the same time? Maybe not, but I bet I got real close once, didn't I? And that made you nervous, because you like keeping me here, watching me die over and over again. I don't like watching you die. I like killing you. There's a difference. Nerada se dívá, jak umírám, ráda mě zabijí, okej. Ale podle mě půjde hnedka Juliana. Jo, už jde po mě. Zkusíme na ní počkat, já se bojím, že to bude hráč zase. Já jsem nechtěl střílet, do prčic. Já jsem vystřelil úplně omylem. Do prdele, jsem se tady prozradil. Lul. Ale na Julianu bych si chtěl nechat ty sam pistolky takhle rozdělený, abych mohl střílet mnohem rychleji. Já se bojím ale, že to je hráč, to nikdy nevíte prostě dopředu. Dobrý, munice. Tady je lékárna. Ale upgrade. Tady je upgrade. Lékárna. Tamhle mám jít jaknout tu mašinu. Já se bojím Juliany, ty vole. To já se bojím Juliany, ty vole. Already got full ammo. Good evening, ladies and gentlemen. This is Ramblin' Frank. The sun is slowly setting over the cliffs of Black Reef, but don't fret. Our bag of wonders is far from empty. Turn your eyes to the bay. Tady nevím, kudy to mám projít. Kudy to bude lepší. Já jsem to tady tudma spíš. Tamhle sniper, hovno. Mám ho. Ale tamhle musíme jít po Egorovi, ale nejdřív musíme hacknout tu mašinu. Já jsem dal bacha na Julianu, ty vole. Bacha na Julianu, ty vole. Je tady? Jde po mně? Já se bojím, ty vole.
Dobré, za kým asi. To nikdo není. Spíš ne. Tamhle je. No tak šit. Podle mě to bude AIčko, kdyby Juliana. Kdyby hla Juliana byl hráč, tak si myslím, že by po mě hnedka šel, on by mě hledal na mapě. On by tam nestál. On by šel hned po mě určitě. Někdo po mě střílí, do prčit. Je to Juliana, ty vole. Tak pojď sem. Tamhle, ona je nahoře. Ty vole, ona je na střeše. Ona je na střeše, ale je to hráč. Je možný, že je to hráč, ty vole. Takhle by se AIčko neschovávalo, ty vole, to bude hráč, oh my god. Ale já jdu kousek zpátky. Nebyly tady nějaký lékárny, hele, zkusíme to vzít jinou dne. A to zkusím poběhnout z druhé strany třeba. Podle mě, hele, dal jsem mi nějaký rány do hlavy, ale necípla. Podle mě je to hráč, ty vole. Takhle by se nechovalo AIčko. Bacha, tady jsou vojáci, ty vole. Já ji vidím asi, mně se dá, že ji vidím. Mně by se tady hodila snajperka, ty vole. Ona tam běhá na střeše. Já ji vidím, jak je úplně vzadu v dálce a chodí tam po střeše. Ale já to zkusím oběhnout z druhé strany. Jak tam běhá na střeše, ty vole. Nebyly tady lékárny někde. Tady nic není, počkej, já to vezmu tu dma. Dá se to tady nějak oběhnout? Tady je to furt zavřený. Tady asi neoběhnu, ty jo. Jak mi to? Proč nemůžu hackovat? Počkej, já se fakt bojím. Ty vole, že mi tady zabije, abych musel celou smyčku jevat znovu. Ty jo, já se bojím Juliany, ty vole. A můžeme tady hacknout tu mašinu, počkej. Jak je to? Spustíme to, ono by to mělo po nich střílet, ta věžička. Můžeme hacknout ještě tamhle to, hackuje. Dobré.
Musíme to oběhnout tady z druhé strany, ty vole. Ale já fakt nevím, jestli je to Juliana nebo ne. Je dost možný, že ta Juliana má hodně dobrou inteligenci. Mně to nepřišlo jak AIčko, ale je možný, že prostě tu Julianu udělali trošku chytřejší. Já to tady zkusím oběhnout z druhé strany. Hele, ono je to tady otevřený. Já se tam podívat, ty vole. Tak ono je to tady otevřený jenom v noci. My se tam prokopali ty týpci, ty vole. Já se podívat, kam to vede. What the fuck? Tady nic není. Oni ty týpci tady něco kopali před kým a tady přece nic není vůbec. Kde to sem teďka? Oni tady kopali něco, že tam něco je schovaný. Tunel, nějaký tunel, tunelářský tunel tady kopali. Ale vždyť to nikam nevede. Tady nic není v tom tunelu. My si mysleli, že něco v tom tunelu je, já tady nic nevidím. Jestli tady něco je, tak nevím kde je teda. Tady vůbec nic není. Tady nic není, kamaráde, to je jenom nějaká zkratka. Doprčic. Tam je věžička. Dobré. To je zavřený. Já se bojím ty Juliany, tyhle. Já bych tam nejradši naběhl, nějak na tu střechu. A prostě jsem dal. Ona je furt na té střeše. Někdo viděl, ty vole. Tamhle někdo chodí furt. Dobře. Ta zbraň je fakt dobrá. To je parchant, ten mě skoro zabil, ty vole. What the fuck? Ne, na střeše zase ta čupka. Já tady chcípnu, ty vole. Já nemám životy. Ale jsem si nevzal schopnosti žádný. Mami, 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 dobrý. Oh my god. Jak byla na té střeše. Dobře. Lékárny. Tady není munice, je tady něco, broke. Musím se jí podívat nahoru, že ona tam může mít nějaký dobrý zbraně. Ona byla kde? Tamhle je. Já se musím dostat nějak nahoru teďka. Dá se tady vyskákat, to by mohlo jít tady po ty střeše, ne? Hele, co tady máme? Hele, fialové upgrade. Vylepšení Nexusu. Tribunál. S přibývajícím dnem způsobuje stále větší poškození. OK. Vypadá, že v noci to bude způsobovat mnohem větší poškození, tahle zbraň. Ona je v noci mnohem silnější než přes den. Zajímavý. Si za kým odneseme. A my jsou tady ještě nějaké upgradey, nespadlo něco dolů. Asi ne. A
Ale našli jsme fialový, dva fialové upgrade. Takže Juliana je mrtvá, ok. Tak jdeme zabít ty dva vizionáře. A bude konec smyčky. Tamhle půjdeme na tu oslavu. Tamhle půjdeme na oslavu a sundáme je. Do prčí, co tady bouchlo, vole. To je to samý bomby tady, ty vole. Já je mám aj tamhle, proč je mám i v bikě, ty vole. Tady něco není. Ale jdeme postřílet. Dobrý, oni tam mají oslavu. A budou tam i ty dva typci. Musíme je vymlátit všechny. Já jsem se ani nevšiml, že já už nemám munici, ty vole. Nemůžu přebíjet. Oběhneme to tady. To moc nejde oběhnout. Máme ho. Řekni to tady. Dobrý. Jdeme dovnitř, jdeme to postřílet. Panství. Bacha, bacha, já jsem se dal obmajzla tady. Jich tady bude hodně. Opakování a návrat. Počkat, že by utekli? Nebo co? Je možné, že mi utekli? Co kdyby se neprozradil, mohl by ho Alexi se oklamat, aby se odhlásil. Ok, já jsem se prozradil a oni utekli. Bacha, granát, ty vole. Prčic, odkud střílejou? No tady vám jako střílejou, ty vole. Já jsem vůbec neviděl, odkud střílejou. Já jsem teda nemyslel, že on uteče, ale ten vizionář, on zdrhl asi prostě, blbeček. Taky tam dělají na té střeše, ty vole.
A tam zkusím ještě vyjet na tu střechu. My tam můžeme mít upgrady. Hele, bylo tady něco, vem to. Au. Počkej, je lékárna. Dobré, ty vole. Dobrým dávám. Ale aspoň si tady něco nazbíráme, když mi teda očividně utekli. What the fuck, kolik tam je? Pryč, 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 pryč. Pryč, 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 do prči. Jedný se, jedný se, jedný se. Tam jich je hodně. Ale aspoň se nazbíráme teda, když jsme to spackali tady. To jsem hážel po mně. Úplně mě hážel ty dva nádobí. Lehni. Ty vole, já nemám munice, shit, co mám dělat teďka. Já to už nemám ani do ty, do tyhle, a? To nemám vůbec do ničeho. Tady není žádný náboj nikde. Tady nejsou žádný náboje. Už tady slyším někoho mluvit. Počkej, tady je něco. To je velká munice. Tady nejsou žádný náboje. Proč tady nic není, ty vole? Tady fakt nic není. Tady je něco, broke. No, aspoň broke nějaký. Lepší než nic. Vracet je na broku. Počkej, lékárna. Upgrady. Co je to tady? Ty vole, tady je munice. Tady je hromada munice všude. Střelecký věžičky.
Bořeš to. Kolik tam je, ty vole. Jako hodně jich tady bylo, ty vole. Je tady střílen půl hodiny už. Dobré. Jak je tady to skoro svákaný. To skoro je hodně cool. Já se slyším furt nějaký pípání, tyhle. Malice. Tady jste hlavně mohli udělat něco s tím pivem. Ty vole, do prčic. Oh my god. Já jsem se zabil, ty vole. To jsem nečekal, že to tak bouchne. Ještě, že jsem měl život, ty vole. Já jsem musel jít zpátky pro to reziduum. Tady můžete dělat něco s tím pivem. Hele, upgrade. Tady si čí. To je pivo. Vždycky je tamhle něco. Takže oni asi fakt utekli, tak to mě docela štve. Já vím, že jsem je taky minulé ligy střídal v nějaký minulé smyčce a oni mi neutekli, já jsem je prostě zabil. Oni mě teďka z nějakého důvodu utekli, ti dva vizionáři. Já je teda asi nesmím vystrašit. Já jsem je prostě vystrašil, oni zdrhli. Nebo on je tamhle. Já zabil jsem tak jednoho. Tamhle je Egor. Egor je nahoře. Takže neutekli. Takže neutekli, oni jsou tady. Rychle lékárny. Takže neutekli, já myslím, že utekli. Teda neutekli, jsou tady. Jednoho jsem zabil, ale kde je ten druhý? On je tamhle. On je nahoře, debil. Máme ho. Máme ho, lul. Já jsem ho tím střelil do hlavy, on to způsobuje exploze. Ono ho museli zabít i exploze, ty vole.
Hodně cool. Hele, jdeme si to pozbírat. Takže neutekli, ty vole. Tak to je pecka. Já jsem se bál, že utečou. Tady máme Residuum. A tady je Carnesis, ne? Od toho Alexise, to je ta telekineza. Carnesis. Koukejte na ty upgrady, lul. Fialový, ty vole. Tam je fialovej. Ty poškození nepřítele obnoví moje zdraví, já tak nevím, jestli tohle máme. Ale já myslím, že to je lepší než tady ten samopal. Teda než ta pistolka. Ten samopal si myslím, že je lepší. Uvidíme se, co měl ten druhý týpek. Jaká se potřebuje dostat nějak nahoru? Tady ho máme. Tady byl Egor. Jaký upgrade ty vole? Ale on měl sniper, ne, to je rapír. Zvětšení je při míření dolů zlepšeno. Pro takzvaný pocit mezi očima. Jo. A tady máme vylepšení při zraku. Přízrak už neodčerpává moji energii, když se nehýbu. Jo, takhle. Já můžu být neviditelný a nebude to žrát energii, tak to je pecka. Ale podíváme se na tohle. Co je tohle dobré? Jakože když mířím dolů, tak je zvětšené. Jo, ono to má hrozně velký zoom. Vypadá, že to má hrozně velký zoom. To má strašně velký zoom. To mi nepřijde, ale že je dobrý. I když mohl bych si tu zbraň odníst, ale ty samopaly už mám na základně. Ale můžem si odníst tohle zbraň klidně, asi. Do toho se používá, myslím, sniperová munice. Ale na hovno je, že to má jenom jeden zásobník, ty vole. Jo, tohle je telekineza. Mám telekinezi teďka, nebo schopnost. Kdybych neprozradil, mohl bych Alexise oklamat, aby se odhalil. Jo, aby se odhalil, já to když nevím, jak ono vypadá. Dobře, zabil jsem Egora a toho. Ale můžu tady ještě něco splnit? Má cenu to tady prohledávat ještě? Tady by nic být nemělo. Já to tady jenom rychle proběhnu. Půjdem zpátky, já jsem tady byl teďka jenom kvůli ty schopnosti. Abych si zpřístupnil tu telekinezi. Tady od toho týpka. Tady asi nic nebude, hele. Televize tady. Hele, upgrade. Don't get greedy, Colt. Tohle jsem všechno četl. Tady jsou nové zprávy. Nová zpráva.
Experiment selhal a tak se Egor rozhodl, že se bude bonota na večírku, to vím. Pia přežila první den, ale není ve stavu, kdyby se mohla bavit s Alexisem. Co? Pia je naživu? Já jsem Fio vlastně nikdy nezabil ještě. Já jsem hnal pletu s někým. Tohle jsem si už pouštěl. Tohle jsem si čet, jo. To je hrozně velký sídlo tohle, ty vole. A kudy se tady dá sídlit? Tady je ta hlavní hala. Hele. Dobře se mi odhodil tou telekinezi. To je dobrý na to odhazování. Na to odhazování je to good. Jaký poháry tady zlatý. Na dobrém balkónku tady byli schovaní kluci. Tak to. Já jsem vzal 5000 reziduá, ty vole. Já myslím, že to máme asi projít, můžeme jít zpátky. Tohle nechceme. Ještě pojďme tady ze spoda. Ale tady něco ještě. A! Kolik tady je? Já jsem nečekal, že tady ještě někdo bude. What the fuck? Já myslím, že jsou všichni mrtví. To je úplně lag. To se hlala jak prasa. Tady už nikdo neměl být. Kuchyně. Má to tady jako do sousty, ale... Moment, já můžu mluvit do toho mikrofonu. Nic neříkám. Asi nemůžu do něj mluvit. Já se ještě podívám tady, co je. Tady asi nic nebude. Dobrý, tak jdeme zpátky. Tam pořád nevím ještě, co mám dělat s tím mrakem. Já jsem furt nepřišel na ty další heslo s tím mrakem, ty vole. Kolik je? 13? 13.30. Co když to tady přeskáčilka? Ne, mi se zdálo, že tam nahoře. To někam vedlo, ne? Nahoru. Tam bylo nějaký otevřený okno, ty vole. Kašlám na to. Ražky se podíváme tady. Jo, ne, počkej, tam jsem byl. Tady nic nebude. Ale asi jdem zpátky. Získali jsme konečně tu telekinezi, já jsem chtěl tu telekinezi. Kvůli tomu tady jsem. Ale nechápu tu díru tam. Ten tunel je ašký tunel. Oni tam něco kopali a tam se mělo být v tom tunelu. Oni tam kopali, že tam něco je. Že očividně tam nic není, ne?
Rings není v tom tunelu. Tak proč je tady vykopaný, to nechápu. Tady je akorát lepka, ty vole, co tady dělá lepka? Ale tady fakt nic není. Nikdo ten kam nevede ten tunel. To je blbost. Tady nic není. Já celou dobu se snažím zjistit, že je ten tunel a tady nic není. Tam vůbec nic není. Ok, jdem. Tady jsou ještě lidi? Musel jsou všichni mrtví, že bylo. Bacha. Dobrý, hele, dám teda. Tady asi nic víc nevyřeším teďka. Tamhle ještě jsou typci. Kašlám na to. Já fakt už nevím, co to mám vyřešit. Doručovací box nevyřeším. Ale raka dole taky nevyřeším, protože nemám ty hesla. Kde je ten rak? Tamhle dole. Já už raka nevyřeším, já nemám ty hesla další. Au. Já mám tam jít rychle nakouknout. Jestli náhodou pochybuju. Já si fakt nespomínám, že bych získal nějaké heslo. Já se potřebuji dostat tamhle. Tady neznám heslo. Já neznám další heslo. Kašlám na to. Jdem pryč. Tak já už budu teďka končit. Já si musím ještě doma trošku uklidit, budu se umýt. Já to tady vyšplhám. Už na další misi nepůjdeme teďka. Až zítra. Než půjdu ještě na noční. Skákej. Hele dobrý, zabil jsem Julianu. A dva týpky. Pecka, to byla dobrá mise, líbilo se mi to. Další smyčka bude teďka. Já se ještě budu muset podívat možná na itemy. Musíme se rozhodnout, které itemy napustíme reziduem. Hele, fakt to byl hráč asi. Podle toho jména. Podle mě Juliana byl fakt hráč, on tam běhal podál po střeše a snažil se mě dostat. On se mě snažil dostat, ty vole. To je dobrý, hele, to mě docela baví. Proti těm hráčům. Ale tady jsem získal hrozně moc upgradeů, vtf. Karnesis hlavně jsem získal, ten napustíme. Já jsem získal hrozně moc fialových upgradeů, ty vole. Extrémně zvyšuje dostřel, na který je zbraň přesná. To je taky hodně dobré. Hodně dobré upgrady. Zoom je přimíření vyšší, zaměřování mířidel trvá kratší dobu. Extrémně zvyšuje dostřel. Ale to si asi dáme do těch samopalů. Kulky prochází nepřáteli. Snižuje zpětný ráz. To je hodně dobré některé upgrady. A mám vlastně vylepšení do ty neviditelnosti. Co je tohle? To je nějaký léčení.
Já se na to podívat. Ale naplníme tohle. Dobře, tu zbraň si necháme.